Dobrý den, přátelé, vítám vás u další zkoušky, takže se pesky posaďte, mějte si pohodlí a koukejte, jak to dopadne. Jako již tradičně jdeme doprava, tady se to opravdu moc nemění, nahoru to nikam nevede. Pokračujeme rovně přes křižovatku. Takže konečně se nám trošku vylepšilo taky počasí, což je dobrá zpráva. Už těch brečených deštivých dnů bylo přece jenom dost. Takhle to celkově působí trošku veselej a ne tak pochmurně. Na křižovatce máme odbočit doprava. Tak tady můžete vidět, že občas se podaří tady trošku ucpávka, ale nebývá to zase nějak dramatické. Ta ulice 8. března je prostě frekventovaná a na Šaldovo náměstí je trošku někdy provoz. Při tom odbočení vpravo tady je to tak 50 na 50, samozřejmě rozumné na ten přechod zbytečně najíždět. Na druhou stranu, když tam zase nenajedete, tak je problém v tom, že pak se vám bude špatně zatáčet, takže je potřeba to zvážit. Pokud tam nejsou žádní chodci, klidně bych tam částečně tím vozem najel a pokud to bude v pořádku, tak pokračoval. A jak říkám, je to tak 50 na 50, záleží na tom, jaký z toho místa máte pocit. Pokud někam potřebuji vidět, tak si tam samozřejmě můžu najet a přechod nevím, a je to jinak nejde. Jak víte, tady došlo k té klasické chybě, kterou tady komentuji mnohokrát, že žáci často zastavují příliš brzo, takže pak nevidí dobře na tu hlavní silnici. Je to taková docela častá chyba a ta auta tady můžou přijíždět rychle. Jinak bychom odbočili dobře do pravého pruhu, zase technicky jedno, jestli pojedete do pravého nebo do levého, ale potřeba je čistě do jednoho z těch dvou pruhů. A samozřejmě pokud jdem do pravého pruhu, tak potom zase hezky legálně přejet doleva, to znamená směrovku, zrcátko, zkontrolovat situaci za tím vozidlem, to je taky docela důležité. Tady jdeme hezky vpravo, to chválím. Tady často, nejenom žáci, ale často ostatní řidiči dost jako cestují po té silnici, jak tam nejsou čáry. Bylo by tam asi vhodnější, aby ta čára nějak jednoznačně pokračovala, to znamená byla tam nějaké oddělení těch pruhů už té zatáčce, aby bylo zřejmé, kterým jedeme. Já bych tam tu čáru nakreslil od levého okraje té zatáčky směrem ke středu tady, s tím, že ten levý pruh tam je navíc. Taková klasická situace, on to jako vlastně nikdo neudělá a nechá to na řidičích, aby se nějak domluvili, místo aby jasně naznačil, co mají dělat. Třeba jako tady ten pruh jednoznačně začíná, diskuze je zbytečná, je to vcelku jasné, kdo je v průběžném, kdo mění pruh, je poměrně jasná situace. A odbočí doprava vlastně nemocnice. Takže pokud znáte Libec, si všimněte, kolik lidí tady projíždí tu křižovatku, tak nějak zvláštně z tohohle směru. Buď to jdou příliš u kraje, anebo naopak se potom dostávají příliš na pravou stranu a vlastně jedou přes tu dělící čáru mezi těmi pruhy směrem k nemocnici. Je potřeba se najít zleva doprava trošku, ne úplně moc, ale trošku, a jdu k nemocnici, jak to vlastně pustit do té křižovatky směrem na začátek toho ostrůvku. Víte, i my tady to stáčíme příliš brzo, vidíte, to je přesně ono. Je potřeba pustit to větším obloukem, aby jsme se dostali rovnou na levou stranu, pokračovali jsme levou stranu. To samé, tady ten nájezd nahoru byl takový trošku říznutý. Je potřeba jít cíleně až jakoby směrem k tomu rohu a potom rychle zatočit doleva. Když pojedete šikmo nahoru, tak jedete vlastně přes protisměr. Bohužel ty tady nejsou dobře vidět čáry, což tu situaci komplikuje. Máme odbočit doleva. Vidíte, jak tam stojí dost nešťastně to auto a my tam jedeme na dvojku, což samo o sobě už je dost nebezpečné. Vidíte, ta rychlost je vysoká, není tam vidět, já bych tam takhle rychle v žádném případě nejel. Komisař teď mlčí. A když si to potom zastavíte, všimněte si, tady je zákaz odbočení, ten se týká téhleté první ulice. A přijdeme dolů a ten žák by určitě neměl jít doprava. Když se opět zastavíte video nebo se o chvíli vrátíte, uvidíte, tam je značka průjezd zakázán, tam samozřejmě nejezdíme.
tak bychom měli jít buď to doleva, nebo do té ulice naproti, ale určitě ne doprava. V takovémto případě, když je situace víceméně jasná, komisař to neřeší a nekomentuje, žák si musí vybrat. Jak vidíte, žák bohužel odbočil doprava, ještě navíc vidíte si teď, hops, jsme jeli zadním kolem přes chodník, takže bohužel byla to dvojchyba. První bylo to, že jsme jeli do toho průjezdu zakázán a druhá byla přejetí toho brubníku poměrně výrazně, to jste viděli, to auto se zhouplo. Ta situace není úplně jednoduchá, na druhou stranu ta značka, když se podíváte, znovu je vidět, to znamená, by pravděpodobně při pedlivějším sledování měl ten žák vidět taky. Ale už to, že tam byl ten zákaz odbočení, by mě trošku asi zarazilo a minimálně bych zpozornil, co se tam tady děje, se týká té první ulice nebo té druhé. Ta první byla trošku schovaná, takže opět bych tady asi viděl, že to chtělo lepší reakci. Navíc touhleto ulicí jsme třeba nikdy nejeli a opakovaně jsme jeli tady z protisměru a vždycky jsme odbočovali tady našeho pohledu teď doleva, ale z pohledu protijdoucích doprava. Takže o tomhle tom úseku víme. A když je značka průjezd zakázán, tak je logicky průjezd zakázán z obou stran, nejenom z jedné strany, to znamená ta část té komunikace obou straně neprůjezdná. Z jedné strany totiž nedává žádný smysl, že to by bylo k ničemu. Kdyby tam každý mohl vyjet a otočit třeba projet a podobně. Takže je to většinou obou strané, tak jako zákaz vjezdu je z obou stran, nejenom z jedné strany. To je potom jednosměrný provoz. Neříkám, že to je 100% pravidlo, ale je to docela pravděpodobné a dává to smysl. Aby tou komunikací neprojížděl nikdo ani z jedné, ani z druhé strany, vlastně si neskracoval cestu. Takže bohužel v tomto okamžiku už ta zkouška víceméně skončila, což samozřejmě je škoda, ale takovouhle výraznou chybu, jako je zákazová značka v kombinaci s tím chodníkem, to komisař prostě přejít nemůže. To je příliš moc chyb na jednom místě a je to vlastně úplně zbytečná věc. Obě ty věci byly řešitelné. Stane se, nedá se nic dělat. Dokoukejte se do konce, podívejte se, bude tady ještě pár míst, která stojí za povídání a kterými se můžeme trošku zabývat, na které byste se mohli dát pozor. Ale pokud nechcete samozřejmě, tak je to jasné, zkouška skončila. A už teď jedeme víceméně jenom pro formu, pro zábavu. Případně tak, aby ten žák si vlastně ten poplatek za tu zkoušku, který platí jak autoškole, tak tomu komisaři, respektive magistrátu, aby si jakoby užili. Já když můžu, tak většinou ty žáky nechám dojet. Nakonec říkám, mají ten čas zaplacený, ať se ho projedou. I to, co během té zkoušky, byť zkažené, nakonec projedou, tak se jim počítá jako zkušenost. Když bych viděl, že někdo opravdu je hodně mimo, nebo že to nezvládá, tak bych tu zkoušku ukončil i já, ale pokud je v pořádku a jede bez problému, tak samozřejmě si to může dojet. Je to nakonec trénink, je to čas, který má zaplacený. Tak, jdeme tady doleva. Odbočení nebylo špatné, na druhou stranu odbočování typicky v pravotočivé zatáčce z nějakého záhadného důvodu téměř nezvládnutelný úkon, já nevím proč. Já to na hodinách teorie vysvětluji, kreslím to tam, ukazuju křižovatky, kde ta čára je, případně čára není, aby si každý mohl dělat představu, jak to vypadá. Přestože to dlouhodobě nedaří. Samozřejmě bylo by mnohem snazší, kdyby tam ta čára byla a žák by nemusel vymýšlet, co dělat. Na druhou stranu, pokud tam čára není, tak prostě to si pamatujte, jedu ve směru té hlavní silnice tak dlouho, než se přesvědčím, jestli ji můžu bezpečně opustit, to znamená odbočit. To znamená, v tomto případě jedu směrem ke středu, to znamená k té čáře, která tam trošku je. Zatáčím směrem doprava tak dlouho, než vidím na tu pravou stranu, aby dal přednost těm odzvům, přijíždějí z té pravé strany a následně odbočím doleva nebo zastavím. Takže prosím vás, tady tu čáru nakonec třeba vidíte. Tady bychom vlastně podle ní jeli úplně stejně do té křižovatky, tady hezky vidět. Takže odbočení doleva v zatáčkách, nevím proč je docela problém. Je tady pár míst, která přestože je vysvětlujeme, tak moc žákům nejdou. Já jsem přemýšlel, že třeba zkusím nějakou kombinaci, mám možnost dron, tak možná zkusíme nějaké vhodné chvíli, třeba to z vrchu z dronu, abyste si představili, jak to auto se pohybuje tím prostorem, že kombinace záběr z auta, záběr z dronu. Já vím, že pořád slibuju tyhle ty věci, já mám dobré nápady, ale bohužel ne, vždycky mám dost času, abych to zrealizoval. Tak, tady odbočíme doleva. Víte, jak to je, nápadů je hodně, ale času je málo a člověku se někdy prostě ani nechce už něco vymýšlet dál a řešit. Přestože je to prospěšná činnost a vám by to jistě pomohlo, tak já už přiznám se, občas jsem prostě líný a už se mi nechce. Opět takové trošku jakoby váhavé, vidíte, že tam dlouho nikdo není v tom záběru, takže jsme mohli projet.
Já už si nepamatuju přesně, jestli tam třeba nějaké auto přijíždělo zleva nebo něco, ale to, že popojedeme, už měl být jakoby rozhodnutí. To znamená, nepopojíždím, když nevím, jestli můžu jet, měl bych popojet v okamžiku, kdy jsem přesvědčený, a pokud mě na poslední chvíli něco překvapí, třeba se vyřítí rychle auto, tak zastavím. Nemělo by to být, že popojíždím, když to auto se blíží. To je strašně nebezpečná věc. Hodně lidí se to neuvědomuje, když z vedlejší silnice jedou, že když popojíždějí směrem té hlavní, tak na té hlavní silnici dost děsí ty řidiče, kteří tam jedou. Takže prosím vás, já tomu říkám poskakovat po křižovatce. Nedělejte to. Zastavím, čekám, je to dobré, rozjedu se, odjedu. Ne, popojedu si půl metru, ještě 20 cm a ještě další 20 cm. Nedělejte to. Znervozňujete sebe i ostatní, je to zbytečné. Zastavím, rozjídnu a jedu. Tak teď všimněte pravé strany, jak jedeme. Tady častá chyba, žáci koukají doleva a u toho skončí na obrubníku. Viděli jste to, jak jsme vybočili, že prosím vás tady. V tom případě věci za prvé, pokud je zelená, nějak zvlášť dozadu nekoukejte. Byla zelená, takže pokračujeme celou tou křižovatkou. Ten pruh tam je proto, kdyby křižovatka nefungovala, abychom se mohli rozhlédnout a podívat se na ten horizont, za tím horizontem. To znamená, najdu tam, podívám se, jestli někdo nepřijel mezi tím, pak se zařadím. Pokud je zelená, tak se prostě jede. Takže ano, podívejte se pro formu, pro pořádek, ale krátce, ale předtím to auto musíte mít srovnané. To je nezbytně nutné, to znajdu perfektně rovně, pozice auta je stabilní, krátce kouknu do zrcátka a připojím se do toho pruhu, najedu. Nikoliv, že koukám sekundu a půl, dvě dozadu a mezi tím auto skončí na zábradlí nebo na obrubníku. Toto místo poslední dobou zase je úplně jak zakleté, tady tak 90% žáků, kterými tady jedu, tak mi dělají přesně tohle, to znamená, končíme u toho obrubníku. Je to zvláštní, že naprosto nesourodá skupina, ať se týká pohlaví, věku, vzdělání a čehokoliv, takže jsou schopní na stejných místech provádět úplně stejné věci. To nedává úplně moc smysl, je to zvláštní, jo? Že se sejde tohleto, že prostě to je standardní. A přesto někteří ne, ale většina třeba ano, a těch míst je víc, kde se setkám s tím, že opakovaně projíždíme určitá místa a projíždíme je pořád úplně stejně špatně. Jednou, dvakrát, pětkrát. Já mám pocit, tam jedu 10krát denně, respektive třeba 50krát týdně z 50 jíst. Je to 4, 5, 6 stejných žáků, protože samozřejmě zhruba jsou dvě jízdy na týden na jednoho a oni to všichni projedou úplně stejně špatně opakovaně za sebou, zvláštní. Tak, odbočíme doleva. Jsou to takové zvláštní věci mezi nebem a zemí. Já se ani pozastavuji ještě pořád i po těch letech. Není mi to úplně jasné, kde to vzniká, ten problém. Navíc jsou to situace, které často já tady v těch videích komentuji nebo je procházím na teorii, aby nebyly pochybnosti, aby to bylo jednodušší pro všechny. Přesto to nějakým způsobem často nefunguje, záhadně. Tak, tady jdeme do křižovatky, to je v pořádku. Přednost proti jedoucím vozidlům taky samozřejmě v pořádku, to není problém, to bylo vyřešeno podle pravidel, tak by mělo být. Včasný plynulý rozjezd, jsem spokojen. Tak, už se blížíme k závěru. Tady na křižovatce máme odbočit doprava. Všimněte si trošku rychlost jízdy. Za mě nesmyslně vysoká rychlost. Všimněte si, doprava není víceméně skoro vůbec vidět přes ten roh. Posledních pár metrů, když tam stojí vozidla, my tam najíždíme rychlostí po tachometru okolo 25. Dostaneme se daleko na novou stranu. Ale ještě to jakž tak šlo, ale tady v tomto místě je to ještě mnohem horší a my jdeme pořád strašně rychle. Tady máte nějaký okolo 20 km za hodinu. Nesmyslná rychlost. Tady jsem já zasáhl toho žáka, jsem nicméně zastavil, protože to prostě nešlo. Tady stojí ta auta za rohem, samozřejmě by tady stát neměla, ale to už je jiná část příběhu. A takhle rychle tam prostě jet. Nám to chtělo zpomalit více na rychlost schůze, opravdu na jedničku, opatrně tam najet a vyřešit to. No, každopádně končíme. Bohužel dopadlo tak, to dopadlo, sami jste to viděli. Kdo dokoukal dokonce, myslím, že se ještě mohl něco dozvědět. Takže mějte se fajn a uvidíme se příště. Tak hezký den.